tady mluvil a myslím si, že to je jediný možný krok, jak můžeme zprostředkovat lepší komunikaci mezi školami a vedením Prahy 7. Děkuji, Krištofe. Poprosím Marii a její plány, jak naložit s prostředky, které dostane k dispozici jako případná studentská starostka. Já bych se ráda věnovala podpoře mladých lidí ze školních samospráv, protože téměř každá škola na Praze 7 má svoji vlastní školní radu, studentský parlament, školní parlament. A právě pokud podpoříme tyto základní jednotky ve strukturách parlamentu dětí a mládeže, tak můžeme mít případné další členy do našeho studentského zastupitelstva, jak o nich mluvil tady Krištof. To znamená, že když se podpoří tady ty základní jednotky, aby měly třeba nějaké svoje menší akce, ať už by to byla jakákoliv akce typu karneval, dětský den, tak by to bylo o práci těch studentů, na kterou my bychom jim poskytli určitou finanční částku. Tím pádem by se tam třeba vykrystalizovali aktivní studenti, kteří by pak třeba měli ambice vstoupit k nám do našeho studentského zastupitelstva a takhle to může jít stále dál. A je to vlastně podpora mladých na Praze 7. To znamená, že rozpočet bych určitě věnovala do aktivit mladých na Praze 7. Vy jste toho příkladem aktivního mladého člověka. Jak už to tady bylo zmíněno, tedy kromě studentského zastupitelstva se angažujete také právě v pražském parlamentu dětí a mládeže. Jak to funguje vlastně tam v tomto orgánu nebo v tomto uskupení s tím tolik zkušeností? Třeba tady všichni nemají ze sedmičky, ani o tom tolik nevědí. Co se z pozice člena parlamentu dětského dá ovlivnit, nebo co tam konkrétně děláte? Hierarchie studentských parlamentů začíná právě u těch školních parlamentů, které jsou teda i uzákoněny, že mají nějakou zákonnou podporu právě na těch školách. Ty se pak mohou sdružovat právě v parlamenty městských částí, případně měst, pokud nemluvíme jenom o Praze. A parlamenty měst, případně teda městských částí, se mohou sdružovat do těch krajských parlamentů, což je v našem případě ten pražský parlament dětí a mládeže. A pak každý kraj má ještě svůj vlastní krajský parlament, které se opět sdružují do Národního parlamentu dětí a mládeže. A takhle v České republice funguje celá ta struktura těch parlamentů. My na krajské úrovni, já teda s dovolením předsedám pražskému parlamentu dětí a mládeže už čtvrtým rokem, a z této pozice my máme vhled vlastně do každé té městské části, případně do škol, protože ne každá městská část je aktivní natolik, aby měla svůj městský parlament, protože je to i komplikované z pozice zřizování a vedení těch parlamentů. Takže jsme rádi za každý parlament, co vlastně vznikne. Praha 7 je jedna z šesti, která funguje velmi pěkně a velmi aktivně. A z pozice toho krajského parlamentu máme možnost ovlivňovat jak teda městské části, tak případně zasahovat i do škol. Naší prioritou je soustředit se na podporu mladých lidí, na podporu jejich aktivit a zároveň výměnu zkušeností. To znamená, že my jako krajský parlament se soustředíme na to, aby jsme zprostředkovávali výměnu zkušeností mezi jinými krajskými parlamenty, a to nejen v České republice, ale i třeba za hranicemi. Děkuji, Marie. Já určitě si dovolím navázat nejen tedy na toto, ale na to všechno, co zaznělo. Když by ten vývoj byl takový, že se samozřejmě teď budete věnovat třeba práci ve studentském zastupitelstvu, jeden z vás, nebo tedy samozřejmě i z nepřítomných kandidátů, se stane tím studentským starostou, ale pak jednou byste třeba se rádi věnovali té skutečné správě městské části, třeba v zastupitelstvu, v radě, nebo v nějaké jiné pozici, v komisích. Jaká by to byla oblast? Co vás zajímá a čím si myslíte ze své pozice byste dokázali Praze 7 přispět, nebo čemu byste se chtěli věnovat? Oblastem, nebo které oblasti to možná i potřebují? Doprava, tady máme rozvoj, máme tady sport, zdravotnictví, sociální věci, všechno možné. Co by byl ten váš, to vaše téma? Z pozice studentské starostky bych se nejvíce chtěla věnovat právě kultuře, která se... Ale i do budoucna, řekněme, kdybyste už potom v dospělém věku, nebo to už skoro jste, ale třeba i se nadále věnovala veřejné správě a byla tady třeba i v jiné pozici časem. V mé dospělé dráze, jak vy říkáte, tak bych se ráda věnovala zdravotnictví, protože mě to k němu tak nějak vnitřně táhne a jsem spjatá s oblastí zdravotnictví, takže já se určitě chystám na tuto dráhu.
A jestli budu moct se věnovat i správě městské části nebo i potažmo státní správě, tak bych si vybrala buď rezort zdravotnictví, případně školství, a na třetí místo bych dala si životní prostředí. A to zdravotnictví je teď něco v Praze 7, kde vidíte nějaký potenciál pro zlepšení? Je tady něco, co tady schází, nebo všechno funguje tak, jak má? Tím, že tady máme zřízenou novou polikliniku, tak já věřím, že všechno funguje tak, jak má, a má to obrovský potenciál ještě růst dál a dál. Děkuji. Krištofe, stejná otázka. Jaké je to vaše téma? Čemu byste se třeba i do budoucna chtěl věnovat? A třeba i z pozice někoho, koho ovlivňovat ten rozvoj městské části a to veřejné dění bude bavit a naplňovat a bude v této oblasti chtít působit i nadále. Co by to bylo za oblast? Jak jsem již na začátku debaty zmiňoval, tak jsem sám aktivní sportovec. Sport je vlastně obrovský kus mého života. Miluji sport, sportuji téměř každý den. Proto si myslím, že mojí oblastí ve veřejné správě by rozhodně bylo něco, co je úzce spjato se sportem. Je tady dost sportovních příležitostí pro mladé lidi na Praze 7, dost sportovišť a možností pro toto vyžití? Já bych řekl, že příležitosti určitě jsou, nicméně bych mohlo být více, to může být vždy. To může být vždy, to je pravda. Já myslím, že to takhle úplně stačí. Děkuju za odpověď. Přesunu se se stejným dotazem k Václavovi. Jaké je to vaše životní téma, které si umíte představit, že byste ji do budoucna nějakým způsobem ovlivňoval nebo byste se mu chtěl věnovat? Tak za mě je to určitě kultura, protože sám zpívám, hraji na trombón, chodím do divadla, všechno toto, to znamená za mě určitě kultura. V Praze 7 funguje takový projekt Art District 7, máte o něm nějaké povědomí, víte, o čem to je? Bohužel vůbec netuším. Tak, vidět, že musíme ještě zapracovat na propagaci, nicméně jedná se právě o sdružení kulturních aktérů, o systém jejich podpory a o to, jak prohlubovat to velmi bohaté kulturní podhoubí, které tady v Praze 7 bez pochyby je. Nebo máte pocit, že tady třeba něco schází, protože skutečně možností od galerií, divadel, klubů je tady celá řada. Co konkrétně třeba ještě vy byste tady rád viděl? Tak mě tady neschází vůbec nic, ale právě vždycky jako je možnost prostě dát něco víc, rozšiřovat právě jakoby místa a vždycky je prostě možnost jít dál to rozšiřovat. A spíš by to byly nějaké menší projekty nebo třeba větší festivaly, anebo spíš opravdu na Prahu 7 patří taková takové ty menší formáty, klubová kultura, menší galerie zajímavé nebo něco takového? Já třeba nemám rád nějak obrovský galerie, já jsem spíš právě jakoby těch menších, krátkých, jednorázových právě to spíš. Děkuji. Stejná otázka pro Tomáše. To takový trošku věštecký výhled do budoucnosti, jestli jednou byste se věnoval veřejné správě trochu víc, co by to bylo? Tak já, kdybych se věnoval nějak více veřejné správě, tak by to bylo rozhodně v nějaké oblasti IT a digitálního rozvoje, protože přece jenom je to oblast, která mě více zajímá. Ve svém volném čase například vyvíjím různé webové aplikace a právě i tady na městské části vidím hodně příkladů, kde by se dalo jakoby IT zlepšit a kde by se dalo digitálně dále rozvíjet, aby se mohli občané třeba lépe zapojit, nebo aby se i zjednodušili úředníci práci. Něco konkrétního vás teďka napadá, co by to třeba mohlo být, co by pomohlo úřadu, co by pomohlo městské části i občanům nakonec při komunikaci s úřadem třeba? Tak radnice velmi úspěšně využívá aplikaci Lepší místo, ale mohlo by být rozšířeno například to, že by mohli lidé lépe vydat svůj názor nejenom přes Facebook, ale například i přes nějaké diskuzní fórum nebo tak něco. Mm-hmm, takže víc prostoru pro nějakou, více prostoru pro názory lidí. Pro názory i v té virtuální sféře, kde se asi sbírají poměrně dobře nebo lépe, než myslíte si, že taková ta doba těch průzkumů na ulici, že už to pominulo a spíš byste se chtěl věnovat získávání názorů tou digitální formou, nebo nejen na ulici, co takové setkávání s občany, spíš digitální forma nebo s lidmi dál se musíme potkávat, je to podstatné? Já si myslím, že s tou starší generací, kteří jsou třeba moji rodiče, tak tam spíše zafunguje to, že se osobně setkají, ale myslím si, že právě ta mladá generace, kde teďka nastupují velmi silné ročníky a budou dospívat, tak tam je to právě skrz tu digitální sféru. Perfektní. Děkuju za odpovědi. To jsou ty dotazy, které jsem si připravil já pro vás, ale dali jsme
vám takový podnět, takovou možnost zeptat se vašich protikandidátů, spolukandidátů na něco, co by zajímalo vás. Tak jestli jste si nějaký dotaz pro ostatní připravili, teď je pro něj prostor a příležitost, Tomáši. Tak já bych si dovolil dotaz na mé spolu nebo protikandidáty, kde se oni vidí za 20 let, co si myslí, že budou dělat. Tak začneme od Václava. Tak já například vůbec netuším zatím, co by jsem chtěl dělat. Přemýšlím o různých školách, přemýšlím jak o politice, tak o nějakém podnikání. Přemýšlím jako, zatím se rozhoduji, myslím si, že mám ještě čas. Poprosím dál Krištofa. Pokud tedy úspěšně dokončím gymnázium na Čtolu a pak úspěšně složím maturitu, tak bych rád šel na práva, tudíž za 20 let bych se rád viděl někde v oblasti práv, případně nějaké podnikání. Marie? Na rozdíl od pánu, já za 20 let vím, že budu hrdá aktivní maminka a určitě budu chtít rozvíjet rodinný život na městské části, takže mě bude zajímat kulturní vyžití jak pro mě, tak pro moje děti. Budu se starat o to, aby měli jít kam do školky, kam do školy. A to je přesně ta oblast, kde se vidím, v té pozici aktivního rodiče. Perfektní. Marie, když mikrofon zůstal tuto chvíli u vás, máte připraven vy nějaký dotaz pro vaše kolegy? Mě by zajímalo, jak si moji kolegové představují úřední hodiny studentského starosty Prahy 7. Tak to je zajímavý dotaz, Krištofe. Já si myslím, že úřední hodiny studentského zastupitelstva Prahy v 7 by měly být především v souladu s volným časem nás všech, tudíž si myslím, že by měly probíhat někdy odpoledne. Určitě je důležité, abychom se scházeli často a abychom se scházeli všichni společně. Václav nyní už přemýšlí, kdy má čas, tak jaká je vaše odpověď? Tak úřední hodiny právě taky podle mě by měly být odpoledne ve volném čase. Stačilo by třeba dvakrát týdně prostě. A jinak celkově, jak tady nahodil Krištof, tak setkávat se jednou do týdne by bylo takové ideální. Tomáši? Tak já mám trošku odlišný názor. Já si myslím, že v dnešní době takový to, vlastně když to řeknu, vrcholový politik na této úrovni by měl být k dispozici svým voličům non-stop. Minimálně na různých digitálních platformách. A proto osobní setkání si myslím, že absolutně stačí třeba jednou za 14 dní, když by byla možnost se s ním setkat. Děkuji za odpovědi. Vraťte prosím mikrofon Václavovi a zeptám se i jeho, jestli si připravil pro své spolukandidáty nějaké dotazy. Dotaz. Já jsem se chtěl zeptat na to, jak přesně by si představovali komunikaci právě se svými voliči nebo potom jakoby se studenty. Začneme o Tomášem. Tak já bych si rozhodně představoval komunikaci elektronickou, jednoduchou a všemi možnými dostupnými prostředky, jak přes Facebook, tak přes Twitter, přes Instagram, přes Skype, přes e-mail, prostě všechno, co si dokážete představit. Perfektní, poprosím o předání mikrofonu Krištofovi. V této záležitosti mám stejný názor jako Tomáš, myslím si, že je důležité využívat moderní technologie. Rád bych zmínil dneska už asi po třetí onen dotazník veřejného mínění studentů. Myslím si, že je velmi důležitý. Tak ten už si určitě diváci zapamatují. Marie, stejný dotaz pro vás. Také vnímám velké pozitiva v sociálních sítích a veškerých virtuálních vymožeností, kterými disponujeme my jako mladá generace a tam vidím tu cestu komunikace. Tak poprosím o předání mikrofonu Krištofovi, který ještě svůj dotaz nepoložil už teď. Já, abych se přiznal, tak jsem měl připraveny dotazy na spolukandidáty, kteří zde chybí. Nicméně v průběhu diskuze mě zaujal nápad Tomáše ohledně letního kina a tak bych ho chtěl poprosit, jestli by nám ho mohl nějak blíže představit. A na kolegy už... Nebude... Na kolegy mě bohužel v tuto chvíli nic nenapadá. Stačí na Tomáše. Tak moje představa o letním kině je taková, že se na základě nějakého elektronického hlasování rozhodnou
rozhodne, jaké filmy se budou promítat, v jakých časech, pravděpodobně nějakých odpoledních nebo večerních. A role z toho studentského zastupitelstva a starosty bude taková, že vlastně zajistí potřebnou techniku k tomu a zajistí případně různé poplatky kolektivním správcům autorských práv a případně i zajistí licence pro promítání těch filmů. Tak, já se možná rozhlédnu směrem k panu radnímu a panu starostovi, jestli by třeba jen nenapadl nějaký dotaz, který by ještě studentským kandidátům na studentského starostu chtěli položit. Pan starosta se zvedá, já myslím, že tam něco bude, že tam přichází nějaká otázka. Mě by zajímalo, co vlastně vás trápí, když prostě jdete tím městem, co schází. A zajímá mě třeba, jestli máte pocit, že třeba dost hřišť, nebo že je nepořádek, nebo co prostě, když vy jdete Prahou 7 a mám na mysli, že všechny části, znamená jak dolní, tak Holešovice, tak horní část Holešovice a Letnou, co prostě vám nebo vašim vrstevníkům přijde, že bychom měli vylepšit? Děkuji za dotaz, kdy nám skončil mikrofon u Tomáše, tak začneme tam. Vlastně Praha 7 je jedna z městských částí, které nemají problémy, které by byly na první pohled viditelné. Vlastně ulice máme relativně dobře uklizené, bych řekl. Občas se nejde nějaký neposlušný páníček psát, co tam zanechá výkal, ale ten je rychle vysátý. Ale problém je pravděpodobně, že je málo míst pro to, kde by se mohli scházet mladí lidé. Například v létě je to jednoduché. V létě jdou do stromovky, jdou do parku, ale přes zimu se můžou scházet teda v kavárnách, v různých provozovnách fast foodu a podobně. A proto bych právě zmínil ještě jednou to komunitní středisko nějaké pro mladé. A to je asi všechno, co vlastně na Praze 7 si myslím chybí. Děkuji Tomáši. Václave? Tak na Praze 7 největší problém, to setkávání si myslím, že není problém, jak tady říká Tomáš. To já si vždycky najdu místo, kde se můžu setkat s kamarádama. A ohledně ulic, tak čistoty ulic, tak to si myslím, že na Praze 7 nikdy nebude úplně vyřešený, jelikož se nachází Praha 7 mezi dvouma parky. Ale myslím si, že se to velmi zlepšilo a momentálně nevidím nikde nějaký zásadní problém. Děkuji, poprosím Krištofa. Já musím říct, že mě v minulosti trápil nedostatek parkovacích míst, ne přímo mě, protože samozřejmě nejsem řidič, ale jak jsem tak sledoval, tak ostatní lidé, se kterými jsem přicházel v kontakt, tak ty s tím problém měli. Nicméně bych rád poděkoval vedení, že se tento problém podařilo již téměř zcela eliminovat. A tudíž si myslím, že na Praze 7 žádné zjevné problémy nemáme. Děkuji. A Marie? Já třeba od minulého dubna, co jsme měli apríl na sedmičce a my jsme si zkoušeli roli dospěláckých zastupitelů, tak tady padaly takové zajímavé návrhy a co mě utkvělo hodně v paměti, tak zvýraznění kulturních akcí pro mladé. Jak nejlépe dostat informace o kulturních akcích, ať už je to kino, divadlo, jak to dostat k mladým lidem? Takže taková ta propagace těch kulturních, co existují. A pak mně přijde, že Praha 7 má výborné zázemí pro sportovce, ale třeba k těm mladým se to málo dostává, kde si třeba mohou zdarma zacvičit v nějakém tom workout hřišti, jak jsou takové ty venkovní posilovny, ale obecně i třeba zvýraznit tu možnost, že tady se dá vymyslet několik krásných běžeckých okruhů, kdy můžete skončit i třeba v zahradách Pražského hradu a podobně. Takže je to propagace bezplatného sportování a kulturních akcí, které se zde pořádají. Děkuji. Pane starosto, jste spokojen? Děkuji. Protože se nám náš vysílací čas kloní pomalu k závěru, dal bych vám ještě poslední příležitost tuto chvíli a je to potřeba zdůraznit, že v pondělí 14. května vypuknou volby. Hlasovat se bude online, hlasovat se bude na internetových stránkách Prahy 7, na Facebooku najdete odkaz na stránky, kde bude hlasování probíhat. Budeme samozřejmě velmi rádi, když účast bude hojná a každý z kandidátů se jistě postará o to, aby měl co nejvíce podporovatelů a
bude chtít zabojovat o to, co nejlepší umístění. No a v tuto chvíli bych vám dal prostor na takové to poslední oslovení voličů. Máme takovou tu finální předvolební debatu, všichni to znáte, tak teď nějak krátce a stručně, kdybyste měli jednou, dvěma větami nějakým způsobem ještě své voliče oslovit, co by to teď bylo. Marie. Já si moc vážím toho, že jsme dostali tu příležitost se zde utkat o post studentského starosty Prahy 7. Jsem moc ráda, že se tady sešlo tolik mladých odvážlivců, kteří do toho šli. A budu moc ráda, když se zúčastní co nejvíce studentů Prahy 7, kterým nebude lhostejné, kdo je bude zastupovat, kdo je bude reprezentovat i v rámci městské části. A věřím v legitimnost těch voleb, věřím v čest a to, že se zde nebudeme potýkat s nějakými nekalostmi a to, co jsme zvyklí z velké politiky, tak já stále jsem takový optimista, věřím v čest, věřím v poctivost a doufám, že tyto volby proběhnou bez větších komplikací. A zároveň tedy doufám, že i v budoucnu se budeme scházet na úrovni studentského zastupitelstva Prahy 7. Děkuji. Krištofe, váš prostor. Děkuji. Já bych rád řekl, že si myslím, že projekt studentského starosty jako takový svůj účel splnil, protože zde máme ve studentském zastupitelstvu nové tváře, počet jeho členů se rozrostl. Myslím si, že to je hodně důležité. A byl bych rád, kdyby k volbám přišlo co nejvíce lidí, abychom se dále mohli podílet na fungování městské části. Díky. Václave? Tak já se budu opakovat po Krištofovi. Taky bych rád, aby přišlo co možná nejvíce lidí, nebo přišlo, hlasovalo co nejvíce lidí. A apeluji právě na komunikaci s lidmi a rád bych právě udržoval ten blízký vztah s tím studentským zastupitelstvem. Děkuji. Tomáši, je to vaše. Já se budu částečně opakovat a ta bude v tom, že určitě prosím všechny, aby volili a prosím je teda, aby volili mě. Tak já myslím, že to byla taková pěkná tečka za tou naší debatou. Jejími hosty dnes byli Marie Silná, Krištof Hasal, Václav Janoušek, Tomáš Grunza. Dalšími třemi kandidáty, kteří zde dnes s námi nebyli, jsou Ronald Beno, Adam Elfeky a Samuel Schulz. Pro ty všechny můžete hlasovat ve volbách, které online budou probíhat od 14. do 20. května příští týden od pondělí do neděle. Zapojte se, kontakt, respektive odkaz na volby naleznete na webových stránkách Prahy 7, také na našem Facebooku. Takže děkuji vám všem za skvělou debatu. Je potřeba zdůraznit, že samozřejmě kandidáti na studentského starostu nejsou zkušenými politiky, ani debatéry, nemají s podobnými formáty zkušenosti a na to se toho zhostili, myslím si, naprosto na jedničku. Díky moc a přeju vám všem hodně štěstí v nadcházejících volbách.